Hanko, my tady můžeme slyšet tady krásnou písničku Máje Máj, ten skutečně je. Jaký je vůbec váš vztah k Máji, měsíce lásky? No, asi by se slušelo říct, že je to měsíc, který mám ze všech měsíců nejradši. Já mám ráda v podstatě všechny měsíce, ale přiznám se, že úplně nejradši mám září. Ono se totiž říká, že... To už od školy asi máte ráda září. Ne, víte, že ne, od jak živa. Od jak živa vlastně od narození, protože ono se říká v astrologii, že je vám nejbližší ten měsíc, kdy jste se narodil. A já jsem se narodila v září, takže září mám hrozně moc ráda. A taky zem je teplá na podzim. A to mám ráda, když to máj je nádherný, všechno voní, je to neopakovatelný, ale zem je studená. A jaké je to vaše letošní jaro? Krásný. V čem je studené? Já jsem vlastně ještě ani neměla možnost si šlápnout pořádně na studenou zem. Hmm. A jenom to, co vidím z okna, nebo to, co vidím z auta, tak to je krásný a voňavý a májový a plné lásky. A no prostě takové, jaké ten měsíc. Pojďme si říci, co nás dnes ještě čeká. My jsme pro paní Hanku Zagorovou připravili jistá překvapení v podobě hostů. Ona netuší, kdo dnes přijde. My to víme, ale zatím to tedy také neprozradíme. Tak s námi zůstaňte až do konce a podíváme se společně, kdo tedy naše pozvání dnes přijde. Hanko, když tady mluvíme o tom překvapení, jaký je váš vztah k překvapení? Máte ho ráda nebo raději se mu vyhýbáte, pokud možno? Já to nemůžu říct, protože vám pokazím program. Já strašně nemám ráda překvapení. Bojíte se jich? Čekáte nepříjemná překvapení? Ne, no, většinou. No, myslím, nejsem ani moc lekavá, ale mám ráda přece jenom, když jsou ty věci trošku připravený. Ale dneska jsem strašně zvědavá, ale protože nepředpokládám, že byste mi chtěli ublížit nebo nějakým způsobem mě tady zničit, tak předpokládám, že ti hosté budou z okruhu lidí, kteří mě mají rádi. Jsem zvědavá strašně. Já myslím, že určitě. No tak když jste takhle zvědavá hezky, tak... Ale my samozřejmě víme, že vy ráda překvapujete. No, pravda. Přestože to pravda. Ráda sama nemáte. My vás teďka poprosíme. Ale nikde, musím vás přerušit, nikde ne ve zlým. My doufáme, že to dnes opravdu nebude ve zlým ani pro vás. Prosím vás, zavřete oči na chvilku. Jo. My přivedeme našeho dalšího dnešního hosta. Pojďte k nám, prosím. Je to chlapka? Se, prosím, usaďte vedle mě. Napětí. Hanka, myslím, že je to úplně opravdu neprůstřelné, ty ruce. Já myslím, že už můžeme odkrýt, Hanko. Že se můžete podívat. Ahoj, Míša. My tady vítáme. Tak to je velmi milé překvapení. To je Míša Zindelová. Je to spisovatelka Míša Zindelová, která nám přišla dneska popovídat o tom, jak jste tvořili spolu knihu, biografickou knihu Hanky Zagorové. Tak jak vznikl ten nápad spolupracovat? No, já bych možná předeslala, jak jsme se vůbec s Hankou poznali. Já nejsem moc příznivec pop a Hanku jsem znala. Tak nevím, jestli nezměním názor. Z televize a jako idol úspěšné, krásné ženy. A poznala jsem jí velmi exoticky. Poznala jsem jí v roce 1995, když jsem doprovázela soubor Národního divadla, opery Národního divadla do Japonska. Prožili jsme tam velmi dramatickou situaci zemětřesení v Kobe. A Hanka pár dní po tom zemětřesení přijela navštívit svého muže. Byla jsem na to zvědavá, tak jako všichni byli tehdy zvědaví na jejich vztah. A jestli vůbec přijede? Jak jsem se bála, to strašný. Nicméně potom tady došlo k nějakému oslovení ohledně tedy knížky, než na to zapomenu. Tak to oslovení bylo zase takové, že Hanka chtěla být připravená, já jsem chvilku poslouchala vzadu. Takže já jsem napřed oslovila pana Margitu, protože jsem tehdy připravovala knížku Sňatky s operou o pěvcích opery Národního divadla. A Hanka při tom rozhovoru byla velmi upřeně a beze slova si mě prohlížela. A za dva dny mi zavolala a oslovila mi vlastně s nabídkou monografie. Překvapilo vás to, když vás předtím Hanka tak pozorovala? Co jste si myslela, že vás tak pozoruje? Moc jsem nevěděla, co si o tom mám myslet. To se ta ženská na mě tak kouká. Hanko, co jste tam zkoumala? Pardon, já jsem tak na ní koukala, jak povídá ta Míša a říkala jsem si, tak jestli bych s někým měla napsat knížku, tak je to ona. Mě byla strašně blízká svým slovníkem a dokonce
Ty jsi trošku tak jako znervozněla, jak jsem takhle furt koukala na tebe, jak hád, tak jako upřímně nehnutě. A řekla jsem to, tehdy jsem tu větu řekla, že kdybych se rozhodla tu knihu psát, tak bych tě určitě oslovila, protože úplně stejný nápad měl Štefan, který to řekl dokonce o sekundu dřív než já. A já jsem říkala, teď o tom čtvrt hodinu přemýšlím. Takže jsem to musela říct a je pravda, jsem zavolala Míše za Já ještě řeknu jednu technickou vsuvku, spíše takovou humornou. Já jsem nevěděla, jestli si Hanka mě prohlíží proto, protože jsem Štefanovi v Tokiu pro její absenci několikrát vyžehla košily v šatně. Ne. Takže jsem nevěděla, jestli to není tohle, ale to je spíš humorná. Ne, ne, to by bylo jenom poděkování. Hanko, vy jste takhle ostražitá ke všem spisovatelům a novinářům odevživa nebo po nějaké nepříjemné zkušenosti? Já jsem taková divná, já když lidi neznám a když přemýšlím, jestli bych s něma mohla kamarádit, tak jsem taková chvíli odtažitá. A potom, ale to se ty, teď se, pak se ty ledy prolamujou a potom se obvykle s těmi lidmi strašně moc přátelím. Ale nejdřív jsem, přiznávám se, jsem taková odtažitá. Tak ono je to možná lepší, protože potom člověk alespoň není zklamán a naopak mile překvapen, když někoho více pozná, že je to ten správný člověk pro jeho vztah. Je to tak, asi mě život naučil. Tak, pojďme k té knižce. Jak dlouho vznikala, jaká byla příprava? Ta knížka vznikala dost dlouhou dobu, protože já jsem se dost dlouho právě k ostražitý Haně dost dlouho probojovávala v průběhu toho procesu natáčení, který si Hanka vybojovala ve svých termínech, tak jsme se stali, myslím, přítelkyně, můžu to tak říct. A je vlastně důležité, aby ten člověk, který je u toho, že ta slavná osobnost se ohlíží, aby byl vlastně hodně blízko něj, co nejhlouběji se dostal. Takže my jsme to psali půl roku, pak jsme dávali dohromady fotografie. Ta knížka bohužel vyšla v poměrně malém nákladu, je beznadějně rozebraná. Myslím, že teprve to, že je tak beznadějně rozebraná a neustále fanoušci žadoní o ní, tak Hanku trošku přimělo k tomu, že začala uvažovat opět ostražitě o tom, že by ji vydala znova v rozšířeném vydání. V jiném nakladatelství. V jiném nakladatelství. Můžeme si ji představit, aspoň ukázat? A probíhalo to tedy tak, že vy jste, Hanko, diktovala tak nějak, co se má být napsáno? Jak vůbec nebo jste svěřila svůj osud plně do rukou Míši? Nahrávali jsme na kazety, těch bylo strašně moc a něco prozradím, ale já myslím, že to můžu prozradit. A vypili jsme mnoho lahví bohemky. Šampaňský, opravdu. Opravdu šampaňský. Upřesně suchýho. A strašně jsme si dobře povídali, bylo to hrozně příjemný a v podstatě nám to šlo docela hezky od ruky. A stalo se někdy, že jste řekla něco, co jste potom chtěla vzít zpátky, že jste nechtěla, aby to tam bylo uveřejněno, že jste si to rozmyslela? Stalo se to. No, Hanka je velmi samozřejmě tím, že je textařka sama, výborná textařka, protože já si vážím hlavně její roviny šanzoniérky, tak si hlídala a velmi dobře pamatovala vlastně ty nahrané kazety, když jich bylo takové množství a musím říct, že někdy mi ty slovíčka řekla, takhle jsem to přesně neřekla a vrátila to tam do té roviny, kterou si myslela, že je správná a to je její život a je to samozřejmě taky její volba. Vy jste mluvili o úspěšnosti té knihy, která je samozřejmě nesporná, když je kniha rozebrána, ale vy chystáte už druhé pokračování. V čem bude nové? Budete o svých zážitcích obšírněji hovořit nebo se vydáte někam hlouběji? No to my vám možná nesmíme říct, protože máme takový super nápad a ten by nám ještě někdo mohl ukrást. V každém případě můžeme prozradit, že se tam objeví v daleko rozšířenější rovině 10leté soužití s panem Margitou, která ona tam zatím taky chybí. Když jste u Štefana Margity, ona ta knížka také vyšla tedy se Štefanem Margitou. Jaká byla spolupráce se Štefanem, když to porovnáte s Hankou? Jaký byl mezi nimi rozdíl? S kým se lépe spolupracovalo nebo v něčem jinak úplně? Co by teď měla říct, když tady vedle mě sedí a dokonce ještě na můj dostřel. Štefan tolik nepije šampaňský. Štefan je drží. Můžeme se na tu knížku aspoň podívat? Prosím. Můžeme. Co se mi posmíváš, co se mi směješ,
že nejsem taková, jako jsi sám. Radši se podívej, k čemu to vede. Dostat mě do kolen, to je tvůj plán. Tohle mi nedělej, takhle mě svádět. V obleku ze zlata, pohled jak blesk. Tvý slova čarovný vstupují do mě. Já ale dobře vím, že je to lest. Pokušení nezbavím se, já vím, to je v nás. S nekonečnou marnivostí nechci ztrácet čas. Přesto ale v hloubi duše stále slyším hlas, co mi šeptá hříšný věty. Už jsi tu zas se svými pozlátky a říkáš pojď, dej mi svůj klíč. Nenaletím na tvoje pohádky, šatičky, botičky, všechno je pryč. Co když teď pro změnu, já chci tě svádět. Ty budeš tancovat, já budu hrát. A pak se uvidí, jakej jsi ďábel. Výčáry pohasnou, zůstane prach. A my v této chvíli už vítáme dalšího hosta Prima jízdy, je jím pořadatel Aleš Miller, pořadatel Miss neslyšících 2002. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Kolikátý je to ročník, kdy se koná a jak se koná? V letošním roce vlastně spolupořádáme druhý ročník soutěže Miss neslyšící České republiky. V loňském roce nás oslovil Svaz neslyšících a nedoslýchavých České republice, abychom spolupořádali tyto soutěž. Kdy proběhne? Teďkon tato bude 24. května v letošním roce. Vy samozřejmě nejste náhodou hostem právě dneska, když je naším hlavním hostem Hanka Zagorová, protože ona je patronkou této akce. V čem spočívá její patronství? Vlastně tím, že je to osobnost, která vlastně spolupracuje se Svazem neslyšících již delší dobu. Navíc umí znakovou řeč, takže a je to osobnost, která vlastně zaštítí, tím dává takovou jako prostě to sebe. Hanko, kde jste se naučila znakové řeči? Vy jste se lekla. To musím upřesnit, to by bylo velmi nesolidní, kdyby řekla, že umím znakovou řeč. Já jsem se po mnoha měsíců naučila jednu písničku, teda byla jsem naučena, vycepována mými kamarády, sluchově postiženými, kteří se mnou tu kalvárii absolvovali, protože to je strašně těžký. A je pravda, že mě ta práce udělala hroznou radost a navíc jsem měla velkou radost, že jsem poznala báječný lidi a jsem strašně ráda, že jsem ten nápad dostala, protože si myslím, že mě strašně obohatil. My vás samozřejmě poprosíme, abyste nám kousek předzpívala, teda jenom gesty, ale nejdřív vyzveme diváky, aby byli taky ostražití, protože můžou vyhrát kuchařku Mňam a Rep Prima Vařečka. A stačí, když správně uhodnou název písně, kterou Hana Zagorová v té znakové řeči ovládá. Dáme jim samozřejmě možnosti za A, je to píseň Za každou chvíli s tebou platím, nebo za B, je naprosto nezbytné, nebo za C, ode zdi ke zdi. To jsou tři písně Hanky Zagorové. Jednu nám teď, doufám, trošičku předvede. No a to jste udělal strašně dobře, že jste řekl, že to je soutěžní otázka, protože já jsem okamžitě chtěla říkat ten text. A to je zrovna ten název té písně. Tak je to takhle. Já to možná bez toho vůbec neumím, bez toho textu, tak já si budu říkat tiše. Hmm.
Tak já myslím, že je to absolutně zcela jasné, o kterou písničku se jedná. My máme, Hanko, na vás ještě jeden dotaz, když už jsme u těch soutěží. Vy jste v loňském roce se Štefanem Margitou byli oceněni jako pár roku. Jak vy jste to přijala? Co to pro vás znamenalo? My jsme byli strašně překvapeni, se s tím vůbec nepočítali, protože my jsme mluvili s těmi organizátory, kteří se informovali, jestli tam vůbec přijdem. A my jsme si se měli nějaké povinnosti, ale zařídili jsme si to tak, že jsme říkali, no ještě to není na 100%, a oni, ale to byste opravdu měli. A my jsme, až ty pan, že ještě zvědavější, než já říkal, a nemůžete nám říct, jak jsme se umístili? A ten pán říkal, no to nemůžeme, ale jste jedni z prvních tří. A my vážně, no tak to si musíme zařídit, abychom se tam šli kouknout. Tak jsme se šli podívat a když hlásili, najednou my jsme počítali, že Radek Jon se Zlatou Adamovskou, že budou první, a teď říkali druhý místo. A to byl právě ten Radek s tou Zlatou. A teď jsme říkali, tak oni se spletli, tak jsme možná čtvrtí. A teď jsme čekali, kdo bude první. A když to řekli, tak už jsme dostali takový záchvat smíchu. Tak jsme se smáli. Hlavně to je hrozně příjemný i vzhledem k tomu, že my jsme se vlastně se Štefanem brali na úřadě 30. května. Takže my budeme mít za krátko výročí a v kostele jsme se brali 6. června a už jsme spolu 10 let. Tak to byl vlastně takový dárek, který jsme dostali a hrozně nás to potěšilo. Takže to je dojem Hanky Zagorové a teď se podíváme na to, jaký z toho ocenění měl dojem Štefan Margita. Ale. Co pro mě tohle ocenění znamená? Znamená to, že jsme 10 let spolu a že je to nejkrásnější dar. V červnu to bude 10 let. Takže velice se těším. Děkujeme divákům, kteří posílali hlasy a pevně věřím, že příští rok to zase vyhrajeme. Já si myslím, že recept na hezký vztah neexistuje, že to je individuální záležitost, že každý vztah vyžaduje své, ale co je společné, to je to, že ho musíte pěstovat, musíte někde trošku ustoupit, někde trošku projevit svoji vůli a svoji sílu, ale hlavně musíte být s tím člověkem hrozně moc dohromady, aby vám to fungovalo, protože takový ty vztahy na dálku, myslím si, že to není úplně ono, ale recept neexistuje. Myslím si, že velkou roli v tom hraje osud sám. Tak my ještě jednou Štefanovi a Hance upřímně gratulujeme a nezbývá, než pogratulovat také Nadě Pokorné z Kutné Hory, která získává kuchařku Mňam aneb Prima Vařečka, protože již správně odpověděla na otázku, kterou píseň Hanka Zagorová ovládá ve znakové řeči. Já bych možná poprosil Hanku, aby nám ještě jednou kousek té písně, která se jmenuje Za každou chvíli s tebou platím, ještě ukázala. Už můžete se slovy. Se ti může zdát a z jedné nekonečné lásky míň než málo náhle zbývá. Já bych tam možná měla říct ještě jednu věc, že některá slova jsou změněna, protože některá slova ve znakové řeči neexistují. I propojení tak, možná musí to být kratší. Možná, ne? Takže ono jsou slova, která kdyby měla víc významů, tak by se to pletlo. Takže jsou slova, která jsou taková jako fixovaná a jsou některá slova, která se nepoužívají ve znaku. Takže Nadě Pokorné z Kutné Hory gratulujeme a ještě jednu kuchařku Mňam Art Prima Vařečka máme pro vás, protože jste projevila zájem. Takže já samozřejmě dárek od produkce Prima jízdy. Děkuji moc krát. A máme vyhlášení Vetešárny. No, Vetešárnu zatím vyhlašovat nebudeme, ale máme zatím její aktuální stav. Jaroslav Dvořák z Jihlavy nám nabízí 2100, takže teď můžete zrovna vidět předměty, za které můžete získat naší Vetešárně. Je to hudební nástroj Skuby a jako bonus knížka Štefan Margita, takže nabízejte dál, uvidíme, kam až se nám ty částky na výcvik labradorky a rinky vyšplhají. No a my tady teď už máme další překvapení. Hanko, opět zavřete oči, prosím vás. A překvapení již může přijít. Můžeme prozradit, že je to host, že jsme si na vás dnes nevymysleli žádné neplechy. Opět doufáme, že to bude příjemné překvapení. Já si pro vás přijdu. Usadím si vás vedle sebe, prosím. Děkuji. Hanko, tak můžete otevřít oči? Miláčko, ahoj. Tady, jelikož tu není pišta, tak tohle je pišta a to seš. Děkuji, to musím ukázat, co je pišta a co jsem já. Děkuji, ano, Miláčko, to je milý. Strašně se ráda, těším. Že jsem tady s tebou, protože když si uvědomím, že je to skoro 10 let a 6. 6. to bude 10 let. Ne, že ne.
tak mám z toho šílenou radost, protože vypadáš nádherně, Pišta vypadá, jak by jsme, Pišta je Margita. Jo, to je slovenský, ano, ano. A to je Pištaš, víš, Tebo je prostě můj milovaný, ten mě vždycky dožene k slzám, protože když zpívá, tak přesný, je můj konec. Přesně, přesně. Ale ty jsi byla vlastně ta, která si to celé předpověděla ještě ve chvíli, kdy jsme se ještě tak ani moc neznali, no rozhodně jsme byli jen tak jako vzdálení přátelé. Že tak. Jsme se viděli spíš jako někde, když to, já jsem věděla, že to tam, je to jasný, no. Takže my jsme ještě nepřivítali herečku Helenu Růžičkovou, samozřejmě není potřeba dlouze představovat, ale přivedli jsme Hance toto překvapení právě proto, že vy jste předpověděla. A překvapení to bylo, vidíš, jsem to slyšela. To víš, já jsem tak štíhla, že mě utajili. Úžas, vypadáš senzačně. Děkuji. A moc ti to sluší, určitě to zdraví. Děkuju. Vy jste právě to dlouhotrvající partnerství předpovídala a z čeho jste no, jednak numerologii hádají jenom cigáni. To vy neví. Víte, že se čte z kávy a tyhle ty věci. Hádat můžete, ale tady jde, aby to prostě vyšlo. Vyvěštěla. No to se čte z kávy teda. No a jednak to byla káva, jestli se nepletu, ano. A jednak to byla ta numerologie. No a já jsem si byla natolik jistá, že to opravdu muselo být. Co ta numerologie říkala? No numerologie říkala, že to budou prostě partneři a ještě ke všemu. Ne, já mám takový štěstí, že když někde něco jako posvětím, tak ono to vydrží. No a 10 let v dnešní době, to je jako, já už se stydím říct, jestli se dožijeme 23. července s Jirkou Staroušem, tak jsme spolu 47 let. Rozumíš, tak to už tak je chtěla. Amorální, jo, že to už je no ale ne, já jsem přesvědčena, že vy to máte až do smrti. No zaplať pánbu, určitě. A Helenko, ptáte se také jiných prostředků, nebo jenom numerologii? Já hlavně té numerologii nejvíc věřím, protože pokud umíte počítat, tak prostě jedna a jedna jsou dvě. A je to dané. A když neumíte počítat, tak můžou být i 4, jo. On je taky velmi populární. No, prosím. Já vás přerušuju, už asi po třetí, dneska já se strašně omlouvám, ale jsem děsně ukecená. Já jsem se chtěla jenom zeptat, protože v poslední době hrozně jsou populární karty, výklady z karet, co je na tom? Dá se to taky tak říci, že je to takové jako podívejte ta numerologie? Podívejte se, všechno, co je, ať je to koule, ať jsou to karty, to je všechno jenom pro toho člověka. Protože ten, kdo umí, jo, hodně lidí se tím živí, ale vůbec tomu nerozumí. Nebudu jmenovat. Ale kdo to umí, tak nepotřebuje prostě prostředek. Prostředek, protože opravdu spíš, aby se ten člověk tím zabavil. Když to, já třeba už dneska, když jsem třeba dělala to kafe, a to dělám jenom skutečně svým nejlepším přátelům, tak ty dokážu ukázat, a prostě to, co tam vidím, můžu lidem ukázat, že to vidí tež. A co třeba dlaň? No to je ty chiromantie, nebo jsou horoskopy, to jsou prostě, ta parapsychologie má plno větví. Pro mě vůbec byla nejvíc pro mě znamenala i po hrecký stránce frenologie, což napsal pan profesor Gal. Bohužel tenkrát jenom v němčině, do dneška to nebylo přeložené. A to je skvělý, že vlastně vy už se setkáte, třeba já vidím vás, vím, že jste člověk, který podle pozor. Očí. Ne, pozor. Neříkej si nic nepříjemného, prosím. Opatrně. Co tam je, to tam je. Jo. Jste za prvé člověk, který má rád peníze, ale neudrží je. Další věc je, že jste i trochu smyslný, ale dáváte si majzle. Pamatujete si věci, pokud je slyšíte. Jako kdybyste se na ně pouze díval, tak prostě podle posazení očí. Jste člověk, který má rád společnost, ale pokud ní můžete být jako dominantní. A když ne, tak prostě jenom sedíte tak jako po straně. A hlavně se jdete bavit, když vy chcete. Rozumíte, ne, že jako pojďte, budeme parta, půjdeme někoho, tohle to tak. Ale to je tak na okraj. Tak ale to je s tím frenologie. Myslím, že si vypiju kávu a ještě vás poprosím o další rady. To musí být lituju, že není Turek. A za druhý se musí tam dát aspoň jedna kostka cukru. Honko, proč nevěříte těm kartám? Ne, já že nevěřím kartám, ale to jsou všechno, prostě já vám řeknu proč. Můj pradědeček, měli prostě na Žižkově domy a pradědeček je prohrál v kartách. A moje maminka říkala, že karty jsou jako ďáblovy obrázky a nic s nima společného. A dědeček ten stavěl v Sarajevu nádraží a v Záhřebu divadlo, čili kumštýř, že jo, tak ten zase šel na alkohol. No tak
taky říkali naši, toho alkoholu se taky vyhýbat, jo. Ale já prostě nevím, jsou lidi, kterým teda karty vycházejí, ale já si myslím, že když teda, víte, já jsem třeba měla možnost být určitou dobu s člověkem, který vykládá karty. A najednou jsem poznala, že ty lidi jsou vedený tím. Rozumíte, že se nechají ovlivnit, že kvůli každý kravině soustavu si nechat, jak to dopadne nebo ne. A já vám mám pocit, že prostě ztrácejí život. Protože vy musíte určitým způsobem padnout na hubu, abyste mohl zase vstát, abyste si uvědomil, co je dobrý a co je špatný. A tím se člověk učí za každou facku od Pána Boha zaplať pánbu. Protože když vás to poučí, tak je to velmi dobře, že se to stalo. Ale jak se prostě, jak jsou lidi závislí na čemkoliv, tak je to vždycky špatný. Nemůžou ztrácet soudnost, potom myslíte v rozhodování, že si řeknou, tak já teď nevím. Nechá to na třetí straně. Ale je důležité, aby člověk bojoval sám za sebe. Pojďte si, kdyby Hanka nebojovala, tak nemá takovýhle krásných 10 let odžitě. A nesem vůbec na světě, víš, kdybych nebojovala. No samozřejmě. To je hodně zajímavé téma, k tomu se určitě musíme. Ano? Můžu ještě něco říct? Já si to představuju tak, že to je jedno, jestli ten člověk vykládá karty, nebo jestli z toho logru, nebo z čehokoliv. Já si to představuju, že někde tady nahoře v nebi je nějaký zrcátko. A ten člověk, který vykládá ty karty a má vás před sebou, tak on si vlastně odrazí takhle tím z toho zrcátka. To zrcátko, tím se mu vlastně podívá do něj, do té jeho duše. A zase to jde takhle zpátky. A že on vlastně přečte to, na co vy myslíte, že vlastně vy mu dáváte ten návod. Třeba to není pravda, ale já si to takhle představuju. Je to představuju. Velmi hezká představa a mám pocit, že jako hodně se přibližuješ tomu, aby to lidi pochopili. Že jsi to velmi krásně vysvětlila. A já zase, no ano, správně, protože jak se nepolíbíš za matej, není žádný chlap, aby tě políbil ruku. A dokonce i příbuznost. Tak prosím, Hanko, zaspívejte nám. Velmi ráda. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk vyšel z mála, hlas zněl, jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby hřála za nocí. To je naprosto důležité, abych byla šťastná. Co vlastně o tom víš? Máš půlnoc, když svítá, to se budí nový den. A ránem voní, když odcházíš, déšť chodníky smáčí jen, sotva do očí ti můžu pohlédnout. Proč nosíš na svém slunci stín, štěstí tě poutá maločí, nikdy nezeptáš se, jak to chápu já. A proto říkám dál, je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk vyšel z mála, hlas měl, jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby hrála za nocí. To je naprosto důležité, abych byla šťastná. A ještě chci ti říct, že moc mě to trápí, jak jsi nedotknutelný, sám v sobě bloudíš. Neumíš stát za duhových svítání, vždyť jen z bouřek máš své vnitřní počasí. Uprostřed nálezů a ztrát, co svíce přízně mám ti dát. Nikdy nezeptáš se, co chci vůbec já. A proto taky říkám dál, je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk vyšel z mála, hlas měl, jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby dřála. To je naprosto důležité, abych byla šťastná. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk vyšel z mála, hlas zněl, jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby dřála za nocí. To je naprosto důležité,